Teď jsme v Nebuželi k Sokolovně. Díváme se na večeři všech zúčastněných. A to ani nemůžu otočit na druhou stranu. K večeři vepřo knedlo zjelo, ale vepřový z divokýho Kánce bylo. Zbytek co? 34.
losování tomboly, chvilka napětí, koukám šištička, pěkná paštička. Tady je sbírka ptáků. Výborně, tombola nádherná. Kozlíček je tady, činzánko, šampíčko. Výborně. Chvílka napětí. Pane Cerha, je, já jsem říkal, dojedeš pro manželkou, říkal, dojedu. Tak co to pičí? Ještě budeš topit dneska? Mám. No přilož, neboj se. No on teďka tady má vás, tak on si dá pokoj s kamrama. Alenko, z tebe se hulí, jako kdyby zkouřila. Co jsi vyhrála ptáka? Padá paní na kameru, šišku, vejš tu šišku, vejš, tak, nebo. Vyzvedni je, vejš, je to vidím. Padá paní hezký s těma ptákama, vejš. Hlasovat můžeme a poprosil bych Hudu, aby tam fanfáru k první ceně. Ten lístek jsem zase roznášel já. Modrý lístek čistý a je to stovka. Rozplyne se jako dým.
že čas je jít spát. Pravíny klasů, ti už si hrobku tají, tomu do srdce té, kterou mám rád. Jsou, já už si hrobku tají, já blázen pokořám, ach si si ho dám, ačkoliv sny se mi už vůbec neznají. Doufám, že dnes večer budou se čekej tiše, až mraky měsíc rozplachou. A ty se dej na cestu s lávou zdalekou. Najdi si zem, kam stopy lidí nevedou.